Tohle je Matuš Juráček, mistr České republiky v MMA a bude nám pomáhat při natáčení těchto videí. Dneska si ukážeme drily pro rozvoj rychlosti a explozivity. Tyto schopnosti jsou důležité pro takedowny. Rychlost pohybu je velice důležitá, protože ve chvíli, kdy budu bojovat se svým soupeřem, budu mít dobrý timing, ale rychlost mého pohybu bude pomalá, tak samozřejmě ten člověk bez problémů ubrání jakýkoliv pokus o takedown. Ve chvíli, kdy budu mít dobrý timing, budu rychlý, dostanu se včas pod soupeře to, co potřebuju, ale nebudu mít sílu, nebudu explozivní, tak zase ten takedown nebudu moc dokončit. První drill vypadá tak, že stojíte naproti svému soupeři, a on vás vlastně jenom takhle blokuje, položí ruce na vaše ramena a bude klást odpor, řekněme, jenom třeba 20-30%, opravdu zlehka. Vy stojíte v bojovém postoji, máte lokty pěkně u těla a budete dělat penetration step, to znamená zkracovat vzdálenost k tomu soupeři. Čili já stojím, snížím těžiště, nakročím dopředu, pata, špička, koleno, postavím se. Zase snížím těžiště, vykročím dopředu, postavím se. Snížím, vykročím, postavím se. Točíme se. Hop. Jakmile dojdete na konec tělocvičny, tak můžete ten drill zakončit tím, že vlastně místo toho, abyste udělali jenom ten penetration step, nadrazíte soupeři ruce, hop, potopíte se pod něj a uděláte jenom nějaký jednoduchý takedown. Tak, ten pohyb, který jsme se teďka ukazovali, se samozřejmě dělá co nejrychleji, protože je to rozvoj rychlosti. To znamená, že on mě blokuje, nacvičil jsem si ten pohyb, snížení těžiště, pata, špička, koleno, teďka pojedu rychle. Střídám mu to nohy, takže on se trošku zapře, já se snížím, zaberu do něj. Hop. Hop. Další drill je velice podobný, akorát, že ten váš sparring partner použije nějaký pásek, dejme tomu, a bude vás držet ze zádu. Zase vás blokuje, dejme tomu jenom na 20, na 30, maximálně na 40%. Kdyby tam byla ta zátěž moc velká, tak už bychom nemluvili o rozvoji rychlosti. Čili zase stojím, pokrčím se a udělám penetration step, o mě jenom trochu brzdí. Stojím. Otočíme. Další drill, který můžete zkoušet, je pouze přímo nástup vlastně na ten takedown, kdy můžete střídat double leg, single leg, je to jedno, můžete k tomu přidat i obranu, to znamená, že stojíte, váš sparring partner nedělá nic, jenom má ruce nahoře, stojím, mám správnou vzdálenost, rozproluju a jenom vystartuju do toho takedownu. Zasproluju, pak můžu udělat třeba single. Zase zasproluju, můžu udělat vzdálenější single. Takže potom v praxi by to vypadalo tak, že jedete opravdu na rychlost. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Omezený počet opakování. Ukážeme. Explozivity, tak tam je potřeba získat sílu, zesílit. Jestliže, jak jsem říkal na začátku, budu dostatečně rychlý, ale nebudu schopen vyprodukovat velké množství síly v co nejkratším čase, to znamená, když se dostanu třeba k němu a teďka tady prostě nebudu schopný vyprodukovat dost síly, tak toho člověka nehodím. Z toho důvodu určitě doporučuji do tréninku zařadit silové prvky, silová cvičení, ideálně mimo trénink. Tak u toho rozvoje rychlosti je vždycky potřeba, abyste to správně načasovali. Nemusíte ji rozvíjet každý den, to bych asi ani nedoporučoval,
Ale pokud ten rozvoj zařadíte, bylo by dobrý, aby vlastně ten váš svěřenec byl vždycky odpočatý, aby to bylo spíš po rozcvičce na začátku tréninku. Jakmile to pojedete na závěr, kdy už ten člověk je unavený, má vyčerpaný energetický zásoby, tak se určitě nebude v té rychlosti zlepšovat.